question. Toto tu minulé takhle?
prodělané kuče. Ty vítky udělali a zbytek udělali a potom tady z toho. Ale vypadá to stylově, no. We'll be right back.
jsme v Karlově Studence. Na širák to chápu, ale tohle... Tam je i ten původní vlek, ale tohle toho je šílano. Co myslíš, je to u Kazmarky nebo u dole u Emy, nebo jak se jmenuje to? No to zjistím, jak půjdem zpátky. Bývalý kiosek je taky něco jiného teďkom. Přijďte pobejc. A tady to je solitér. Je anténa. No. Však na figuře je to taky. Vedle té kamery, co snímá pro Českou televizi, je vždycky anténa. A tou se to odvysílá prostě na... No. Jako vysílací. No. Ten obrázek potom jde přímo do České televize. Jednou. Takhle. A tam je Kazmarka. Co ta helikoptera tady pořád lítá?
Skvělně, kde se objeví? Tam. Nevím, jestli to mám zaznamenané. Tady je ještě druhá lanovka. Je tam vidět, zaostří to. Jo. Tady ta v provozu není. To je golfové hřiště, žeby. Není to tu náhodou golfové hřiště? A tam je teďko, mám dojem, že to nebylo. Taková katková osada.